Prima uvádí, král Robert, 8. svého jména, vládce království Aspánie a pán hradu Trojříčí, se na vás, svrchovaní vládci, obracím s naléhavou výzvou. Má jediná dcera, princezna Elena, za necelé 3 týdny oslaví své 20. narozeniny. Spolu s nimi se však blíží i dávná hrozba. Jak víte, před mnoha lety mě stihla pomsta mocné čarodějnice, jejíž jméno vzbuzuje strach i ve vašich zemích. Morien. Před necelými 20 lety proklela moji dceru a vzala mi i moji drahou ženu. Dlouhá léta jsme se pokoušeli Elenu jejího prokletí zbavit a marně hledali způsob, jak kletbu zlomit. Avšak teprve dnešní noci můj dvorní alchymista nalezl knihu v téměř zapomenutém jazyce, která je důvodem pro tento dopis. Vznešení králové, kletba může být zlomena, avšak naléhavě potřebuji vaši pomoc. Za úsvitu z mého hradu vyrážejí poslové, aby vám doručili následující zprávu. Slibuji půl království tomu princi, který získá srdce mé drahé dcery a pomůže tak zahnat stín hrozby, jen se bezmála 20 let vznáší nad naší zemí. Musím taky. A prosím, pamatujte na slova alchymistů. Když vraní hejno nad krajinou zletí, to Morien skrze jeho oči hledí. Den, stará. A princezna vstala.
Poslouchej. Poslouchej. A tak stanul lovec tváří v tvář čarodějnici. Napínajíce tětivu zamířil na její krystal. Vystřelil. Dobrý ráno, princezno. Jaký dobrý ráno, princezno? Říká se snad překrásné ráno, vaše výsosti. Všechno nejlepší k narozeninám, vaše výsosti. Málem bych zapomněl, strážný František, čerstvá posila našeho hradního sboru. Těší mě, výsosti. Jsem nevěděla, že snižujeme stavy. Jeho předchůdce utekl z hradu, asi víte proč. Pánové, ráda bych alespoň na své narozeniny byla sama. Stačí, že dnes nemohu opustit hrad. Hůvu už mám. Stůjte, omluvte nás, princezno, vaše výsosti. Příkazy krále, dnes vás celý den musíme doprovázet. A naše lučištnice. Já se vám tady na tu kletbu můžu. To už je dneska třetí. To je na moji oslavu? Ano. Ještě pár drobností a je nachystáno. Dej si, jestli máš chuť. Jak bych asi vypadala, kdybych snědla všechno, na co mám chuť? Není ta hostina trochu zbytečná, když má dnes království stihnout pohroma? O takových věcech se nežertuje. Hostina je přece i pro tvé nápadníky. Nápadníky. Myslíš poslední zoufalý pokus, jak zlomit kletbu? Holubice přinesla zprávu. Princ Jan už je na cestě. Mouka. Už se známe. A stejně mě nemá rád. Podle mě si myslí, že jsem namyšlená. Namyšlená? Jak jen mohl na něco takového přijít? Divný, viď? Pověděl, že jsem moc krásná a líbezná a já mu na to řekla. To je přece jasný, ne? Nemá žádný smysl pro humor. Vidíš, to mi připomíná, že mi chybí ještě nějaká jablka na štrůdl. Ale no. Ne, neposílej ji. Vždyť už ti tu žádná nezbyde. A kdo jiný by nakoupil? Já. Ty dnes musíš zůstat uvnitř hradu, má milá. Vždyť trh je prakticky uvnitř hradu. Ne, Seznam máš tady jako každý den, ne? nikam nepůjdeš. Víš, co se má dneska stát? Výsosti z hradu nesmíte. Zastavte. A kdo jiný by nakoupil? Vaše výsosti? Medový dort, jediný pravý originál. Pojďte si dát. To jsem zvědavý, koho vytočí tentokrát. Všechno nejlepší k narozeninám, vaše Pojďte ochutnat. Je princezna. Všechno nejlepší, vaše výsosti. Za pouhé 4 groše vám dám mnohonásobně víc. Stačí pouze říct správnou odpověď na moji hádanku. Výborně, mladíku. Račte. A co vy? Opovaž se prohrát. Neprohraju. No, mladí muži, vypadáte velice chytře. Hádanky jsou lehké jako provalení. Tak začne. Poslouchejte pozor. Nikdo ho nikdy neviděl, přesto je často kolem nás. Někteří ho milují, někteří ho nenávidí. Mějte se. A když řeknete jeho jméno, Dobrý den, vaše výsosti. Dobrý den. Co je na něm dobrého? Ještě jsem se neusmála. Tak chtěla bych. Tak to bude 20 grošů za jídlo. Tak, tady. A jeden od cesty, slečno.
Děkuju. Princezno, můžu se vás ještě na něco zeptat? Prosím. Vy se toho večera nebojíte? Pojďte. Je mi to líto, pánové, ale všechny vaše groše jsou mé. Račte. Skvělý, co teď budeme dělat? Zkusíme to znovu. Na žádný znovu, už groše nemáme. Měl si uhodnout tu první hádanku. Vždyť byla tak jednoduchá. Ticho. No. Mé hádanky jsou jednoduché. Alchymista Archibald. Vaše veličenstvo. Po okolních královstvích se šíří zvěsti o přízračné ženě, doprovázené hejnem vran. Je to, čeho jsme se obávali, příteli? Skutečně se vrátila. Když Hejnovran nad krajinu zletí, to... Archibalde, já nepotřebuju poezii. Potřebuju naději. Ano. Vše probíhá podle plánu. Všude jsou zesílené stráže. Čarodějobíci čekají na audienci a večer vás doprovodím na hostinu. A co princové? Kolik jich můžeme očekávat? Pozvání přijal pouze princ Jan. Jenom princ Jan? Tak tady to máte. No pojď. Co to všechno? Počkej. A kde máš ta jablka na štrůdu? Tak ty mi tam Marta asi zapomněla dát? To ti tedy pěkně děkuji. Jo. Cupidej. A co ten princ Jan? Je to chlapec dobrého rodu. Je tak milý. Necháš toho už. Milý. Jsem tak moc neřekla. Princ Jan z Calderonu. Vítám vás, princi. Vaše veličenstvo? Jak se daří vaše moci? Docela dobře. Ale asi by byl šťastnější, kdybych tu dnes nebyl. Snad se o vás nebojí. Pokud vím, jste vítězem mnoha šermírských klání. Ještě pořád máte čas odjet. Kdysi dávno jsem princezně něco slíbil. Hodlám to dodržet. Jste mužem svého slova. To oceňuji. Dobrá, není času na zbyt, přejdeme rovnou k věci. Ano. Po letech bádání jsme konečně narazili na text, který pojednává o zlomení kletby. Jen taková láska, která je silnější než strach z vlastní smrti, může zlomit i tu nejmocnější kletbu. Láska. Ryzí a tak silná, že se ani smrti nebojí. Dobře. A co tedy žádáte po mně? Pokud si dobře vzpomínám, s Elenou jste si v dětství byli docela blízcí. Zkuste v ní probudit lásku. Polibek. Postačí.
Ano, čarodějobijci. Vaše veličenstvo? Veličenstvo. Tak kdybych selhal? Myslela jsem, že jsi taky utekla z království. A ty jdeš jenom pozdě. Tak někdo tu s tebou zůstat musel. Takže ty se s tou kletbou smířila? Zase... Nikdo ani neví, jestli to vůbec čarodějnice vyslovila. Jediní, kdo to tvrdí, jsou můj otec a Archival. Loket. Ne, pořád máš ten loket nízko. Jo. Tak loktem to nebylo. Ale tomu přece sama nevěříš. Jak jinak by přišli na tu kletbu? A ze třetím pahorkem zapadne poslední sluneční paprsek. Hrad pohltí temnota. Výborně. Amélie, proč mi to stále připomínáš? Dřív tě to nenechávalo tak klidnou. Klidnou? Nepřivírej to oko, takhle nic netrefíš. Měř oběma očima. Takže věříš tomu, že se něco stane? Jo. Pusu dostanu. No jenom jestli to nejsi ty, kdo by měl otevřít obě oči, Eleno. A nespoléhat se na ostatní. Na to je dnes už trochu pozdě. Jestli to má přijít, tak to přijde. Zdravím vás, vaše výsosti. Co pro vás mohu udělat? Rád bych mluvil s princeznou. Je mi líto, vaše výsosti, že vás musím zklamat, ale princezna si právě zkouší večerní roubu a je poněkud spoře oděna. Takže se uvidíte až večer na hostině. Předem. To šlo dobře. Posílá ti růže? Sladký. Vázaj na okně. Asi tě nepotěším. Byl oblečený v barvě svého rodu. Děláš si legraci, červenou nosím pořád. Povstaňte. Přichází její výsost Elena Aspánská.
tím má, paní? Pusu, princi. Amélie. Tiše, prosím. Král Robert VIII. Chtěl bych připít na zdraví mé jediné dcery. Na její 20. narozeniny. Celá ta dlouhá léta pro ní musela být utrpením. Život v domnění, že její osud ovládá tajemná kletba mocné čarodějnice. Dobrého půl království za ta léta uteklo. Proto děkuji vám všem, že s námi i v tento neslavný den zůstáváte. Prosím, pozvedněme číše a připijme na to, že naše princezna dovršila dospělosti. A současně, když u našeho stolu sedí i Brincia, Odsuzuji tvou dceru v dospívání ve strachu. V den, kdy princezna dovrší 20. léta a za 3. pahorkem zapadne poslední sluneční paprsek, hrad pohltí temnota. Musíte se políbit. Rychle. Asi jsem to nějak nedomyslel.
stanul lovec tváří v tvář čarodějnici. Napínajíce tětivu zamířil na její krystal. Vystřelil. Dobrý ráno, princezno. Včera jsem ti snad říkala vaše výsosti. Včera jsme se přece neviděli. Všechno nejlepší k narozeninám, vaše výsosti. Narozeniny mám snad jednou do roka, ne? Jste v pořádku, princezno? Málem bych zapomněl. Strážný František. Čerstvá posila našeho hradního sboru. A naše lučištnice. Dnes dospělá. Já se vám tady na tu kletbu můžu. To už je dneska 3. To je na moji večerní oslavu? Ano. Ještě pár drobností a je nachystáno. Děje se něco? Musím jít. Kam jdeš? Na tržiště. No tak se zastavte. Vaše výsosti? Za pouhé 4 groše vám vyplatím mnohonásobně víc. Stačí pouze říct správnou odpověď na moji hádanku. No? Máme dost grošů na to, abychom obuli všechny děti. Musím to zkusit. Sofie ty bodky potřebuje nejvíc. Chlapci snad ještě jednu zimu vydrží. Opovaž se prohrát. Neprohraju. Tak, přece jak dobře jsem na tom s hádankama. Výborně, mladíků. Račte. A co vy? Dobrý den, vaše výsosti. Nikdo ho nikdy neviděl. Přesto je často kolem nás. Někteří jej milují, někteří jej nenávidí. Princezno? Poslouchejte pozorně. Nikdo ho nikdy neviděl a přesto je často kolem nás. Někteří ho milují, někteří ho nenávidí. A když vyslovíte jeho jméno, zmizí. Kdo to je? Tak, tady to máte. A kde máš ta jablka, náš Strudl? Ty jabka neměli. A co ten Princián? Ne, nelíbí se mi. A ne, není milý. Posílá ti růži. Váza je na okně. Neříkala jsi, že si ty červený brát nebudeš? Že nosíš pořád? No a v čem byl princ? Červená. Je červená. Tiše prosím, král Robert VIII. Chtěl bych připít na zdraví mé jediné dcery.